První úkol jednotky v Iráku je cvičit a mentorovat specialisty chemického vojska irácké armády. Výcvik bude probíhat následujícím způsobem. My jsme v září loňského roku dohodli pilotní program, kdy v podstatě jsme měli 5 kurzů. Každý kurz bude v trvání jednoho týdne a tyto kurzy jsou rozděleny do různých oblastí. Například do oblasti radiačního chemického průzkumu a pozorování, do oblasti dekontaminace, do oblasti varování vojsk a obyvatelstva a do oblasti odběru vzorku. My v tuto chvíli jsme jedni z těch, kteří opravdu velice intenzivně pomáhají a i tato mise má pomoci právě proti terorismu v oblasti Iráku a dalších států v okolí. Je to poprvé, kdy vojáky, chemiky, je to 12 příslušníků naší armády České republiky, posíláme do Iráku na 6 měsíců, uvidíme, jak to bude úspěšné. Jedeme tam školit irácké vojáky právě v oblasti chemikálií. V tuto chvíli postupujeme podle mandátu, který je schválen parlamentem České republiky. My tady zvažujeme ještě několik vojáků z vojenské policie a samozřejmě na rok 2019 uvidíme samozřejmě také potřeby navyšování misí. V Iráku už působíme dlouhodobě, máme tam 5. letecký poradní tým na základně Balad. Je to do 30 lidí a spolupracujeme s iráckým letectvem. A dále tam pak působí výcviková jednotka vojenské policie v počtu 4 a teďka budeme ještě malinko navyšovat, takže celkem 7 vojáků z vojenské policie.